dneska mega hodně, takže Pokémoní opening je tady, let's go! Čaute lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového Pokémon openingu a dnes to bude speciální, protože to bude obrovský Pikachu opening! Už to tady mám všechno na stole, dneska toho přišlo plno, protože je plno novinek a hnedka tady, zde se mi to ani nevlezlo všechno na podložku, tady máme Pikachu V Showcase, na co se dneska podíváme a rovnou se na to koukneme dvakrát, takže tohle bude první věc. Potom mi tady dorazili yes, děkuju za všechno tady tomu, toho, co tady uvidíte, X-Zonu, když tak máte i všichni, na cokoliv tady uvidíte, cokoliv i neuvidíte, tak na X-Zonu můžete kupovat z jiných her prostě věcí různý a máte slevu Poké Destro, takže když tak to můžete využít, plno vám to třeba zaplatí poštovní, co mi píšete a tak, takže je to super a tady mám perfect slívy, což je přímo perfektní velikost na kartu. Já normálně používám tady tyto, ty tam můžete najít taky, ale když si dám tohle, toto a pak to plouder, tak úplná pecka. A právě mi tady dorazilo i nový Pokémoní album. Paráda, je to nějak rozdělávací, asi ne. Takže moment. OK, máme ho tady, rovnou otvírám Lucario album, tady jsou ještě taky tyhle věci, ale tohle jsou za mě nejlepší alba od Pokémon Company, který jsou, protože tady jsou tmavý, pořádně pevný stránky, nejsou to takový ty průhledný alba, co Pokémon Company taky dělá, když už prostě nejdete po nějakých custom značkách, kteří si dělají prostě alba sami, tak tohle je pecka a je to na, myslím, 360 karet, kolik tam bylo napsaný, takže super. OK, a další, co tady mám, už to otáčím, tak je novej V-Box a to je Pikachu V-Box. Dočkali jsme se novýho Pikachu V-Boxu, takže Brutus a tady jsou 4 peky. Co koukám, tak by tam měl být Fusion Brilliant a jsou tady dokonce i dvě promokarty, pokud se nepletu, teď vám nakouknu tam, ne, to není promokarta, to je z Darkness a Blaze, ale Mimikyu Holo a tady máme Pikachu V jako velkou a rovnou dnes otevřem dvě, takže pecka, budeme tady to mít plno na otvírání a ještě zde je další věc, kde taky ve velkým měřítku se nám ukazuje Pikachu stejně tak jako tady dole, tak tady máme novou Battle Academy 2022 a dámy a pánové, pokud začínáte s Pokémon prostě TCG karetní hrou nebo i TCG online, tak toto je prostě pro vás nejlepší věc i pro malý, i pro dospělý, prostě když jste něco zháněli jako dárek, tak toto prostě máte tady 3 deky, můžete si to tady přečíst, máte tady dokonce i tu online TCG kartu, takže vlastně, jestli se nepletu, když tak mě opravte v komentářích, tak všechno, co je tady v tomto boxu, tak dostanete vlastně i v té online hře, takže 3 kompletní deky 60 karet, potom tam máte právě Cinderace V, Eevee V a Pikachu V, potom ještě Eevee deck dokonce má nějaký 2 kopie, Galarian Obstaguna promokarty, potom tam máte tu hrací desku, tutoriály, gameboard a to byl ten interaction sheet, takže to jsem si předtím spletl, jeden player gameboard, to jsem říkal, to co je to dole, 3x deck boxes, takže ještě na každý ten box máte, na každý ten deck máte box, rulebook tam je dokonce, že vám prostě ještě taky ty pravidla, to tady vidíte vlastně ještě tady, jak to je ukázaný, large metallic coin, Cinderace, Pikachu a Eve, jestli to tam vidíte, to vypadá dost dobře, taková zlatá. A právě potom ještě Damage Counters, to vidíte tady, a to poslední, co už jsem zmiňoval, kód karta na TCG Live, takže já si myslím, že byste tam měli právě ty deky asi dostat taky. Takže dost hustý, na X-Zonu to dostanete taky a tady můžete třeba ještě vidět, co dalšího se tam schovává za karty. No a náš speciální Pikachu opening může začít. Určitě tam plesněte like na video, pokud ještě nemáte, kdybyste chtěli třeba i na jiný téma, na nějaký zajímavější ještě než Pikachu, když to možná tolik není, ale třeba Charizard Blast, nebo takovýhle věci, kdyby byly boxy na určitý věci, tak určitě hypněte lajky, pokud se vám tohle video bude líbit. No a určitě mějte zakliklej i odběr, červený tlačítko odběru a pokud vás bude hodně přibývat na pokomeních videí, tak zase bude velká nějaká soutěž, co bychom mohli si k tomu nevymyslet, tak určitě odebírejte kanál, ať vidíme, že o to máte zájem. A teďka teda jdeme na to. Showcase jsou takový menší, já nevím přesně, co tam má být, ale je tam Pikachu V karta, 3x booster pack a potom ještě kód karta, takže to, jestli to chápu správně, je taková zmenšená verze toho V-boxu, který tady samotný máme. Ono je to vlastně taková velikost, jako když si třeba vzpomínáte na ty trojpack blister boostry, nebo trojpack jako balíčky, kdy třeba byl Shining Fates nebo Champions Power, kde to bylo po třech, tak to bylo v tom plastu, že jo, a nebylo to takhle. Já si myslím, že Pokémon Company začíná právě, ej, ty jsi tady takhle, začíná právě šetřit na těch plastech a je to vlastně celý z papíru a tady hlavně musím opatrně,
abych si nepoškodil tu kartu, takže Pikachua rovnou budu házet do slívy, abych s ním nic neudělal. Takže pojď za náma, chlapáku. A tady je i ten kód a já vám ho dám. Pikachu Showcase, kdo hrajete TCG online, tak ho tam vemte. A tady, teď jsem zvědavej, Brilliant Stars, Chilling Rain, OK. Tak to si myslím, že je dost dobrá sada balíčku. Wow, OK, Brilliant Stars. A Chilling Rain je taky fajn set, takže nice. Začneme tak, jak nám tam dali. Budeme o tom otevírat další boxy takhle postupně, nebudeme to otvírat všechno naraz. Zde máte kód. A jdeme na první Brilliant Stars. Dlouho jsem neotvíral, takže se těším na dnešní opening. A Brilliant Stars mám mega rád tento set. Za mě jeden z nejlepších Sword and Shield setů. Takže pokud tady ty balíčky budou tak stejně... Oj, Dusknoir holo! Takže pokud tady ty balíčky budou stejně, tak budu jenom rád, jako nebudu si stěžovat, když nám tam nebudou padat nějaký horší sety. Nicméně teď tady máme další kód a jdeme na druhý Brilliant Stars. A myslím, že tam potom bude ale Fusion v těch dalších, vlastně místo toho Chilling Rainu, takže nějaká obměna tam bude. Nicméně koukneme se na to, teď se nejsem 100% jistý, jak to tam bylo. A tady je Haxorus, OK. A teď Chilling Rain. Měli jsme tam holo, takže jako na tři balíčky celkem dobře splněný a hlavně máme Pikachu V, že jo, s celým tom boxu, což je pecka. Hele, tady Chilling Rain, kód a jdeme na to, Cartrick 4, Sword and Shield set. A jdeme na to. Honey, Impact Energy, Path to Peak, Kapfu, Inkate, Diglett, Skorbany, Shapet, Golurk Reverse. To si děláš srandu! Tohle nemám a tohle bude jedna z top karet duhovejch Chilling Rain, protože přece jen je to Celebi VMAX, dámy a pánové. Tak teď vám ukážu něco, co přesně by bylo skvělý dělat s těma fit slívama. Třeba tady zase na plastu nešetří, nicméně potom to tady máte ještě jednou zabalený ty slívy, aby se vám to nerozjelo. OK, tak si to aspoň správně ukážeme, jak se to má dělat. Doufám, že to udělám správně. Takže začínám perfect fit slívou. A normálně byste to tam dávali takhle, ale ne, udělejte to naopak. Dejte tu slívu z druhé strany takhle, abyste potom právě mohli tu další slívu dávat naopak. A toto určitě dělejte s těma nejdražšíma kartama, které si chcete schovávat. Potom vezmete tu klasickou slívu, která má o trošku větší rozměr. A tím, že to dáte tady takhle, tak vlastně zamezíte tomu, aby do té karty vůbec celkově šel prach. Takže slíva je z vrchu i ze spodu zadělaná, proto jsem dával tu první naopak. A potom jsem si tady donesl ještě toploadry, vezmu si toploader a teďka zajedu ještě s toploadrem dovnitř. A potom mám kartu brutálně protektovanou, samozřejmě si ji potom můžu ještě sklepat nebo lehce prstem si s ní sjet dolů. Tak, doufám, že to šlo vidět na té kameře, omlouvám se, když jsem to měl trošičku níž, nicméně takhle mám v double sleeve kartu i v top loaderu totálně protektovanou a mám radost. OK, dostáváme se do druhého showcase boxu, takže jako zatím showcase box mě velmi mile překvapil, nevěděl jsem, co od něj čekat. Nicméně tady pozor, Pikachu, opatrně ho dám bokem, ať si ho potom dám do slívy. A zde tady máme další peky, koukám dovnitř, už tam nic není. Uklízím a došlo mi, že u tohoto boxu jste tam neměli, takže druhý showcase, kód. A máme stejnou, ano, je tam dvakrát Brilliant Stars a jednou Chilling Rain. Takže jako říkám, hele, skvělý, já si nestěžuju, takže úplně paráda, jdeme na to. A třeba nás překvapí i tady tento, to by bylo hodně super. Takže Psychic Energy, Claydol, Fresh Water Set, Starmie, Impidimp, Staryu, ahoj, tam něco je, já jsem to omylem viděl, Riolu, Starly, Milsery, Escavalier, Reverse Holo a poslední je Shaymin Véčko, takže paráda. A to třeba, jak to dělám já, na tohodle si vezmu normální slívu a ty perfect slívy si právě šetřím na ty lepší karty, ale to je samozřejmě na vás, jak to budete dělat. Hlavně, když už máte jakoukoliv prostě kartu, kterou si chce schovat, tak aspoň ta normální slíva je dobrá. Další pack. Jej, to myslím, že možná byl ten kód, Reverse se mi tam třpitila celkem, nevím, jestli bylo něco zajímavého za ní, ale to za chvilku zjistíme. Chinchino, hele, běž do záběru Chinchino, dívám se nahoru, protože tam mám tu kameru samozřejmě. Cleaning Gloves, Dusclops, Gible, Turtwig, Trapinch, Piplup, Shroomish,
Oj, tak tohle se tam lesklo, to nebyla reverse holo, ale máme tady trainer kartu Houndoom a poslední je Mak, takže Houndoom si zaslouží slívu, protože přece jen to je ta z lepších karet. A Chilling Rain jde právě na scénu. Minule se Chilling Rain předvedl nejvíc, teďka už jsme vlastně měli hit v každém balíčku z Brilliant Stars, takže pokud by přišel hit i tady, ze třetího, hoho, tak to by měli V-boxy co dělat, aby ještě ukázali svoji sílu, samozřejmě, jak říkáme, je to náhodný, ale uvidíme, a jo, je to Ampharos, takže Chilling Rain v showcaseu byl horší, ale jako, sorry, toto bylo v prvním, potom jsme tady měli tyto dva v druhým, spokojenost. Pokračujeme v openingu dál, dostávám se do Pikachu V-boxu, a hnedka se vrhneme na ty karty, které nás tam čekají, protože to vypadá dost slibně zase. Takže Mimikyu, holo, a potom Pikachu V. Je to ten stejný Pikachu, který je v showcaseu, takže je na vás, jestli chcete brát Pikachu a i Mimikyu a 4 peky, anebo jestli Pikachu a 3 peky. Já to teďka nebudu vyndávat, nebo budu, kvůli vám to vyndám, protože doufám, že tu jsou hráči TCG, a aby tady si vzali právě ten kód, takže tady ho máte. Berte, pokud hráváte a poděkujte prosím vás do komentářů, ať vím, že jste si ho vzali třeba zrovna vy. Já budu mít radost, že ho má někdo. Tak, Pikachu, Jumbo karta. Samozřejmě tahle je ještě ve V-boxu taky. A já jako sběratel Jumbo karet mám radost, že mám novýho Pikachua do sbírky. Takže paráda. No a potom zde máme dva Brilliant Stars a dvakrát Fusion Strike, což je taky velice dobrá kombinace. Takže nám nezbývá nic jiného, než se na tyto balíčky vrhnout. Už tomu se napřed nechtělo, pak se roztrhlo úplně. A zde je kód. Jdeme na to. Psychic Energy zase, Probopass, Team Yell Cheer, Chinchino, Cheruby, Safk, nevím, jestli ho čtu správně, Korpič, Golet, Shimeko, Flotsl, Reverse a na konci je Ice Cube, kterýho tam neúplně rád vidím, protože se tam objevuje celkem často Parchant, ale vy víte, že v jiném openingu nebylo přetučňákováno, ale přebobrováno. Samozřejmě koukněte se i na minulý videa, protože se nám zadařilo minule i celkem předminule, dá se říct v určitých věcech, ale minule dost. Fire Energy, Starmie, Cynthia Ambition, Chernsker, Electabuzz, Chimeko, Gible, Turtwig, Trapinch. Wow! OK! A tuhle kartu mám pocit, že ještě nemám. Takže já si pomaličku chystám sleeve, ale ještě nás může něco čekat pod touto kartou. Tak uvidíme, pojďme. Ne, je tam Breloom, nonholo, ale tuto kartu si velice rád dám do slívy, protože ji myslím ještě v albu nemám. Přichází na scénu Fusion Strike, který se mi tady otevřel úplně zvláštním způsobem. Tak to vytáhneme takto. Zde rovnou máme kód, takže tak, tady mě to úplně rozhodilo. Nicméně Thunder, nebo Electric Energy samozřejmě, je zde Firewell Bell. Fusion jsem už dlouho neotvíral, takže se mi velice líbí tady tento Ninetales Art. Mandibuzz, Bunnelby, Drillbur, Shelmet, Shinx, Eevee, Klefki a poslední je Vikavolt. Takže zatím tady máme dvě non-holo karty na konci, ale měli jsme tam samozřejmě i vlastně tři možná, ale měli jsme tam toho, ale to je dobrý. To by mělo být dobrý, tohle by měl být drop kód, akorát tam byl naopak, jo, vlastně i v tom minulém to bylo naopak, jak jsem to tam otevřel zvláštně, jo, ve Fusionu ty kódy jsou z nějakého důvodu naopak, nicméně jdeme na to, tady by měl být hit, takže se Fusion Strike snad předvede. Senchru, Vulu, Shroomish Reverse. What's happening here? Pokémon Company? What is that? Stane se. Někdy prostě ten kód je jiný. Myslím, že tento má být dropovej, protože bílej okraj není dropovej. Ale dobrý. Máme Orangura.
Jdeme na další box. Okay. Piu! A to letělo trošičku moc, než jsem chtěl, ale dobrý. Napadlo mě, co si udělat soutěž třeba jenom o to jumbo kartu. A ten, kdo ji vyhraje, taky mu ji buď pošlu takhle, anebo mu třeba podepíšu to břicho toho Pikachu a pošlu mu ji taky. Něco takového uděláme, protože občas se mi tady najde něco, co bych vám rád dával do soutěže. Přemýšlím, jestli to dělat u každého videa, nebo třeba na Instagramu, kde bych mohl rovnou losovat třeba z komentářů, nebo losovat z odpovědí, které byste mi dávali na Insta Stories. Takže určitě mě prosím vás začněte sledovat na Instagramu a já vám dám buď na Instagramu, nebo v YouTubeových videích vědět, kde děláme takovéhle soutěže. Jakube, ale ty jsi nám vydal kód z boxu! Neboj, zapomněl jsem, ale už jsem si vzpomněl, takže tady ho máte, jo? Tak dobrý, Pikachu a dávám bokem o Pikachu, abychom si taky mohli dát soutěž, protože ho tady mám teďka 4x. A se mi to tady rozpadá, nicméně, kód mám, teďka to dám naopak, Brilliant Stars nechám nakonec, Fusion Strike jde nahoru a my jdeme na to, Fusion Strike se rozletěl, teďka kámo to udělám takhle, když stejně nevím, jestli to bude fungovat, takže ten kód si tady chvilku necháme a dám ho sem, ať ho když tak vidíte, uvidíme, jestli teďka se to Fusionu jako povede s tím. Ano, tady se něco v továrně jako podělalo, tady se jako něco stalo divného, protože to nesedí, protože tam něco je, ale jako ty vole, bílej kód, tam nemá nic bejt. Luxio Reverse a poslední je Cinderace VMAX, dámy a pánové, a tady určitě beru slívičku, protože si nejsem úplně jistý, jestli mi ve Fusion Strike upadl. Ale toto je teda hodně divný, myslím si, že tady ty kódy lítají úplně náhodně. Uvidíme, jak to bude tady v tomhle, jestli tady už se to povede, nebo je to prostě přehozený naopak, než to, teď se mi to rozpadá, mělo být, nicméně kód máme zde a já rovnou jdu dělat card trick, ať to nepokazím, takže Togedemaru, Schoolboy, Lapras, Nazdar, Klapi, Pampour, Gossifleur, Galarian Mňauf, Dynamo, Quillfish, Mňauf a poslední je Azumarill a kód je bílej a přesně tak by to mělo být, oh my god, takže tyjo, ty jsme to tady měli dvakrát úplně jinak, než se to mělo stát, co se to děje? Oh, Brilliant Stars, koukne mají u Brilliantu, jestli se jim to náhodou neděje i u Brilliantu, ale to si myslím, že ne, protože to si myslím, že je dělaný v jinou dobu, ty kódy jsou tady i správně, jak by měly být, takže hej. I don't know. Takže, Luxio, Hitmontop, Magma Basin, Spiritomb, Burnie, Burmy, Imperium, Staryu, Riolu, Mac Reverse a poslední. Nic tam nebylo, bílej, je správně. My se přesouváme na další. Zde je kód. Vidím, kam jsem ho hodil, takže se ještě potom podívám, jestli to sedělo. Fire Energy, Claydol, Executor, Hunting Gloves, Chupcho, Shinx, Farfetch, Execute, Grimer, Heatran Reverse. A dámy a pánové, poslední karta dnešního Pikachu openingu. Like na video, pokud nemáte, těšte se na další videa. Je, ještě si to potom rovnou zkontrolujeme. 3, 2, 1, teď! A je tady Staraptor a je tady bílej kód, já jsem si to myslel, čus!